Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa. No, a tohle video je fackovací challenge, druhý díl. Tenhle challenge bude krátký, tak 2 minuty, protože nemám fakt čas. Ještě musím provovat videa, nemám fakt čas, prostě jenom 2 minutky. Takže jako, chápete. Už to mám přetočený, tyhle videa. Takže jdeme na první facku. Takže jdeme na to. Jdeme na další facku. Počkej, to jsem se jenom zfackoval. A to nic, to byl jenom tablet. Jdem na další facku. Ještě 2 poslední facky. A už fakt nemůžu. Takže jdeme na první. No a teď jdeme na druhou. Teď to bude fakt největší facka. No tak, já se s váma loučím u dalšího videa. U fackovací challenge se s váma loučím. No. A... Jak se to říká? A už vím. Takže, čau lidi.